Ty si myslíš, že to děláme pro love? Kráče vůbec. My to děláme pro slávu. Think you nice as me, haha, I better ask somebody. Better this shit good as gold. Got the wild style, always been a foul child. It's no better than. Dobrý, ne? Dobrý, ne? Takže jo, takže zdar, zdraví tě, Chrisboy, za kamerou je Veris, jako vždycky. Dneska jsme se rozhodli, že budeme natáčet nový video, protože jsme dlouho nenatáčeli videa, mám tomu důvod. Kdo se ptal? Vy jste si řekli, že za 460 odběratelů uděláme song. Ano, už ho máme. Pavle. Ty přestaň klamať do telky. Jenom potřebujeme studio, což bude. Natáčeli jsme všechno, máme hotový. Trvalo nám to, jak dlouho, Váďo? Hele, necelý, co trvalo? Jak dlouho trvalo natáčet ten klip? Jo, ale 2 týdny a ještě nějaký týden tam bude, no. No, takže tak nějak 2 týdny a půl, jo. Konečně jsme tady, protože jsme se prostě rozhodli, že jdeme ven, takže jsme prostě natočili video. Dneska budeme natáčet, prostě potkáme random člověka na ulici a zeptáme se ho, kolik stojí tvoje oblečení? Polit nám prdel. Pavle. Od hlavy až dolů. Jo? Tak já začnu. Takhle. Pavle, kolik stál tvůj outfit? Takže hele, nevím no, prostě tričko, mám tomu ještě doma, mám k tomu tepláky, ty stále na šínu a nevím, no, asi na šínu, asi za 4 kg, nějaká souprava. Hele, vesta, nevím, typu tak 5 kg, jo, fila, asi, to jsou staré boty, jo, to nevím, tak 16 nebo líťo, jo, líťo. Šortky mám taky doma, tomu tílko, jsem kupoval za 600, pak mám brejle, ty jsem asi za kilo jsem dostal štěvky. Jo, naušnici ta stála asi 50, a ponožky ty asi za 40 korun štapka normálně, víš co. Ty brýle to jsou Balenciaga nebo takhle? Ne, to jsou ty, ne, Gucci. Gucci, a kolik stály? Tak ty, tak asi 30 tisíc. Ne, a každopádně tady budete mít celou prostě outfit, jo. A pak si sečteme nejdražší outfit, jo. Jdeme na to. Takže zdraví vás Chrisboy a Veris, papa. Tak mi řekni, kolik stojí tvoje věci, co máš všechno na sobě. Řekni to tady sám, jo. Nemus prostě, děkuju. Pěkně. Gucci, Armani. Ne, fakt. Vidím, že máš nějaký Nike, jo? Boty? Tak dáme 3,5. Tak 500. Mikina taky může být. No, nějaký máš? Já chodím bez trička, víš co, pyžamu. Hele, to je nějaká Star, co tak nevím. Stopáď, jo? No, ale dobře, máš ještě něco na sobě? Nemáš nic, žádný chainy nemáš. Nevadí, děkujem, Mílo. Ne. Ahoj. Dík, hele. Dobrý. Jo, budeš ve videu. Budeš ve videu. Hledáme tady toho kluka, je postižený a je tam nějak. Dobrý, my jdeme, hele. Čau. Čau, můžu vám něco nerušit. Natáčíme video, když tak tam dáme cenzuru, jako jo, abych nebyl. Budeme na prvně, no. Jo. Já se to třeba zeptat, jo? Kdo bude první? Ty nebo? On. Prvně já. Tak dobře. Tak řekni mi, kolik stálo tvoje oblečení, jo? Ale nemusíš říkat celkovou cenu, jenom si řekni, jo? Nike, ty vole, z typ spletu, ty vole, jsem si vyhrál normálně, ty vole, vsadil všechno moje mění, zabral tady. Dobře. Což je tež dobrý. Číny, ty vole, od Vietnamce možná, ty vole, za příklad. No. A košilka, ty vole, asi 4 kg taky. Hodinky, že máš? Hodinky, ty vole, Xiaomi, ty vole, MI, to jsou osmičky, tak. Ty budou stát 8, ty jsou 8. To nebude stát 8, to si nemyslím, to bude stát. Dobře, ty máš taky Okej, brýle šupu, když se to ani takhle stát. Triko, metal šupu, nevím, 400. Krťasy, Nike. ty vole, bylo to doma, nevím, našel se tam, nevím kolik stalo. Boty. Cena jaká třeba, nevím, 600? Dobře. Boty za 2 a boty z líbu. Ponožky z líbu zase cení. Dobře, a ještě vidím, jaký crossback budeme. Ty vole, Adidas.
Nějaká. No. Šapka, taky zmetal šapku. Dobře, děkuji moc. Víte, jak se nás najděte na kanálu Triple, jo, budete tam. A je tam fotka s Orem, jo. Děkuji. Dobře, zatím tu. Představ tvoje oblečení. Takže ahoj, Ty jsi Filip, dobře. já mám mikinu, to mi stála tak 8 kg, tady. Dobře. Tričku mám s kachnou, ale to tam není vidět, ale Hej, je tam. Duck you, dobře. To mám za nějaký tak 4 kg, jsem pauzu. Duck you. Kalhoty mám, nevím. To jsou nějaký prostě bagy, řekni, Jo. nevím, cena. No, nevím, třeba kámo, tam to může jet taky 8 kg. Boty jsou jedničky. Dej mu tam. Dej. Jo, ale jsou kancový, ale už mi opadávat, takže jsou chlupatý normálně. Chlupatý, OK. Takže speciální, to je od jakoby Gucci, kolabo, to je nevyčíslitelná cena. Ne. Cena, dáme 2,5, ne, dáme 5, 6 tisíc. Dobře, 6 000 ponožky. Ponožky. Kapo. Ne, Nike. Nike. Kolik? 4 kg? Ne, to žár, tak 200 víš. A ještě batok máš Vans, ten stojí kolik, 1500? Dobře, děkujem. Krásný rozhovor. Děkujem. Ty boty, děkujem. Děkujem. A Děkujem. jinak si měj, Čau, Fílo, čau. Prosím. Na auto. Jíra už jsme podkladali, ten šel taky. No, Jsi nějaký červený. no, trošičku. Takže čau, jo, řekni nám své jméno. Ahoj, já jsem Daniel. No jo, dobře. Vidím, že máš skuter, že jo. Hele, řekni nám, kolik stojí tvůj celý outfit, co máš dneska na sobě, jo. Já jsem Nezora, čepice, nevím, 200 pade. Triko, scootering, 2 kg. Kraťasy, ze sporty si má asi Bro, kolik? 3 kg asi, posledně. To. Ponožky 3 kg, boty 3,7. Dej mu. 37? Jo. 3700 a já vidím tady skutu. Poloveška, no. Kolik? Dohromady 15. 15. to je A extrém. brýle máš taky, jsem viděl. Brýle 3. No, Ale to je extrém. taky naušnice čejny nemáš nic. A děkujem ti moc. To bude na tom videu úplně trapný, že tady takhle mám ruku vždycky. Ale jinak, teď je náš frajer, jo, běž to sledovat na Kamarád, Instagramu, sponzor. na Instagramu, TikTok, jo, frajer, tady je. Všechno dole určitě. Vidíš tam jaký televit, jaký je edit takový? Dobře. Ne tady, ale já myslím jako edit malý udělat, víš, jako. Jo. No, jak to hodnotíš? Jo, dobrý, mají dobrý bomby. Už jede. Boom! Boom! To je střelec. Kdybych měl rybí oko, tak to vypadá podle mě líp. Ty vole, děkujem moc, ty vole, ty Děkujem. jsi mé A já frajer. zase můžu jenom pět, že? Děkuju. Takže čau, jak se jmenuješ? Dobře, hele, popiš nám tvůj outfit a řekni, kolik to stálo a co na sobě máš. A jo, dobře, takže mám tady Adidas triko, Dobře. to asi 300. Adidas krytě asi, nevím, 200. Boty 3,5. Co to je značky? DCčka, Dej. Tisíčka, dobře, 3,5. no. Máš jaký náušnice? Náušnice No, máš? na ušnice mám, to nevím, kolik stálo. Typnu No. třeba 100. No, pak máš ještě nějaký gumičky, no, tak mohlo No. stát kolik? Ty vole, Přítelkyně, že? 0. Přítelkyně. Ty stále milion, když máš No, půlku, no, asi. no. No, celý tvůj život. Dobře. Ještě něco máš na sobě? Ponožky, Co to kolik jasný, stále? to nevím. Jo, 50 30 korun. No, asi ne. Dobře, tak děkuju. Čus. Ahoj.